Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa z hry The Hunter Call 2 na mém kanále. No a podívejte se, co jsem tady lovil na medvědu Taiga. Po prvním grindu losa, který mi zabral nějaké 3000 kg, se mi za pouhých 71 kg objevil tady tenhle Grade 1 los a ten vypadá teda fantasticky, možná hezčí než ten první. No možná asi ne, ale jako určitě nádherné kombo. No, my se teda ulovíme a trošku se na něj podíváme zblízky, protože takový, kde vám fakt jako zaslouží pozornost. Jako když se na něj podíváte, tak jako je to srdc, myslím, Fabled Ashen, si myslím, a Typical Wreck, což je teda paroží, které mám pocit, že vypadá z každého srsti úplně nádherně, jakože není žádná srst, kterou by nevypadal pěkně. No, podívejte se na něj, fakt nádherný. Opravdu se mi líbí a to, že mi bylo úplně nějakých 70 na kill je opravdu super. No, jakože fakt nádherná trofej, no. Jako za těch 3000 kg, které jsem se strašně nadřel, tak jako 70 kg to je prostě lahůdka, to je jako fakt. Nečekal jsem, že přijde tak brzo, jako čekal jsem třeba, že by mohl přijít ten druhý top 500, když se mě ten první tak loví, ale že po 70 na ho už tady budu mít, jsem fakt netušil. No a teď se spustíme k němu co nejblíž přiblížit, uděláme si pár foteček a potom se střelíme asi. No a fakt se na podívejte, jako wow, ještě jak mu sněží. Wow, jako tohle je teda jako jeden z nejlepších grivem, které jsem zatím podařil v téhle hře a wow, fakt jsem tady mega rád. A teď už pomalinku budeme se střelit. Teď mi teda zády, ale chtěl bych se nějak zkusit otočit. Takže budeme se nějak nás začal větřit, no. Snad se otočí teda sám, doufám, a to jsem se mi větří. Takže snad i ten samec by se mohl brzo otočit. Tak. No takhle asi střelit teda nebudu, no. Potřeboval bych se otočil. Že snad se otočí, no. Jo, už se otáčí. Takhle bych jako asi mohl střelit. Uvidíme. Jo, to není větší. No, radši si dám asi teda scope, nebudu to riskovat. No, teď jsem mi otočil. Už jsem chtěl střílet, takže ještě se chvilku počkám. No, radši si dám asi ten scope, ať to nepodělám, tu střelu. Sobě se mi nevyplačí, protože to, že asi druhý nebo třetí pokud jsem takhle za ním šel. Musí to být srdce. Jo, je to srdce, nádherná trofej. Nádherná střela. Wow. Má ještě ten sníh na něm. Wow. Jako... nádherná, jakože... Škoda, že tady ten stan, jak by to vypadal 1000krát hezčeji. Ale jako, když se to podíváte na to paroží, tak to je fakt takový mohutný. No, prostě nemám slov a... Se budeme asi potvrdit, no. Nicméně jsem za ním mega rád, takže 71 kg. Dostat to teda na srdce. Tak, ještě se vypreparujeme. No já to video s tady ukončím.
Takže vám všem děkuji za zhlédnutí. Já se s váma vidím u dalšího videa. Takže mějte se hezky. A u dalšího videa zatím čau.